zdraví všechny, já jsem Radča, normálně to vlastně vždycky točím, ale dneska tady musím i být, protože už nikdo jiný pro mě nějak by to mohl dělat není. Dnes to točím sama na svým speciálním stativu. A tohle jsou všichni soutěžící, kteří teďka přihlásili do naší soutěže a my vám všem děkujeme. Všichni moc hezké ty kapičky. Já to teda dávám. Kapice. Beru si telefon a jdu za posledním zaměstnancem, který tady dneska ještě je, a to je náš skladník Martin, který vás vylosoval. Marťo? Ano? Prosím tě, soutěž. Soutěž. Takže budu losovat? Jo, prosím. Kde se nás můžu dívat? Jan, 5 let. A, tak gratulujem. Děkujem, díky Marťu.